Tak Berky, prosím tě, jak hodnotíš dnešní zápas? Tak jsme věděli, že Sigma to má jako generálku, takže že budou hrát dobře, což se potvrdilo, první půli hráli výborně, presovali nás, my jsme neměli moc čas na rozehrávku, takže z toho hlediska první poločas byl náročný. I vzhledem těm gólům, co jsme dostali, a druhý poločas už se mi líbil víc, bylo to takový živější od nás, takže plus minus 2-1 s Olomoucí, já si myslím, že to není špatný výsledek. Konkrétně pro tebe první půle, jak moc byla nepříjemná, kdy tam dvě střely na branku? Jo, tak to je penalta, no, pak taková jedna tečovaná, já jsem si moc na míč nešáhnul, ani já už jsem tam měl dva góly, no, vždycky je to takový náročnější, no, ale to k tomu patří, no, prostě někdy to tak je. Zmínil jsi penaltu, nakonec ze zápase se kopaly dvě penalty, myslíš si, že obě byly? Asi jo, to když to písknu, tak asi byly, no. Je to také náročný hodnotit po zápase. Já vím, že u té druhé jste se tam hodně s rozhodčím bavili. No, to byl prostě souboj v Vápně a on to prostě posoudil asi nejlíp, jak uměl. No. Měl bys tu druhou, kdyby to nebyla tyčka? To je těžko říct, no. On to kopal levák a já jsem to prostě tipnul tu stranu a kdyby to dal kousek víc zase, jestli bych tam byl nebo ne, to já už asi nevím, no. To spíš možná z nějakého záznamu, jestli bych to nějak líznul, aspoň na to tyč, ale pak, že mi to zůstalo v ruce, to je prostě náhoda, no, že se to odrazilo zrovna tak, že mi to nenafackovalo, ale skončilo to bráně, takže to jsem aspoň rád, že aspoň takhle jsem potom to chytnul. No. Obzvlášť v tom druhém poločase si tam měl některé hezké zákroky, který byl asi ten nejhorší, nejtěžší? Tak to je těžký, tak já si dám hodně záležit na tom, kde stojím, takže pro mě jsou těžký jakoby všechny, ale snažím se prostě nějak se dostat do postavení, abych to měl co nejjednodušší, ale jasně, ty hlavičky jsou si takový nepředvídatelný, protože tou nohou se to dá nějak přečíst, ale tou hlavou je to těžší, no, takže si myslím, že obě ty hlavy byly náročnější, ale myslím, že ta druhá byla horší, no, šla vedle kousek mě, no. Poslední otázka na tělo. Jak zdraví, jak ti drží? Jo, mě furt něco bolí, ale je to v takových mezích, že se prostě dá hrát fotbal a teďka máme prostě přípravu a já to takhle beru. Horší bylo, kdybych vypadl na nějakou delší dobu, tohle je spíš takový než zranění, to je spíš stěžování z mojí strany, ale já to takhle beru. Sice to v okolí musí poslouchat, ale držím a snažíme se prostě hrát, aby to nějak vypadalo.